večer, dneska to máme tady s muzikou, mám tady zvukového mistra. No, Tomáše, tak Štěpáne, co jsme dneska dělali? Nebo teda takhle, já bych začal tím dneska, že by Štěpán vám zopakoval všechno, co se naučil, co se týče postoje. A já se pak přidám prostě se všema vychytávkama, co jsme se dneska naučili nebo dozvěděli, a je to docela hodně, takže Štěpáne, tak jo. Řekni nám, jak si nastavuješ postoj dneska. Tak já řeknu, jak si nastavuju postoj. Jo. Já se teda na začátku, jasně bereme, že se tady dostaneme do nějaký tady té šířky toho postoje, ale teďka já se vlastně snažím najít si dva body té páteře, spodní a vrchní. Ten spodní nastavím, Delivorovi ukazovali přes paty, možná o tom budeme pak povídat. Já se v podstatě stoupnu úplně rovně na pnutě a snažím se tu páteř fakt pořád roztahovat nahoru. A potom, jak jsem určitě už miliոնkrát vykládal od těch propadávání těch třísel, jak nám ukazovala Rachel loni, tak v podstatě s tím, že jsem úplně napnutý a stojím na patách, tak pomocí těch propadnutí těch třísel vlastně rozložím tu váhu na zbytek těch chodidel s tím, že ty třísla se teda zavírají takhle a najednou mám váhu na celých chodidlech, ale pořád na těch patách, kde se začíná. Vlastně, kdybych do něho strčil, tak aby stál na těch patách, aby nechytal žádnou prostě balans, protože prostě ty paty jsou má pod kontrolou. Takže teďka teoreticky třísla se propadají, tvoří se tady nějaká ta virtuální třetí osa. Měl bych cítit vlastní váhu, jako kdybych seděl v podstatě na zemi nebo na něčem, co je ještě třeba 10 metrů pod zemí. A důležitý je mít volný kotníky, o tom mluvil už i Ivan, volný stehna, kyčle, to je ten spodní bod. Vrchní bod, to mi ukazoval Makify, si nastavuju tak, že abych cítil vlastně horní část páteře, tak já se znova snažím roztáhnout co nejvíc úplně nahoru. A to mi taky říkal Ivan, že jsem zatuhlej na hrudníku. A ukazovali jsme si s tou rezistencí přes to táncel, že to je fakt jakoby funkční. A Makify mi právě vysvětlil, jak si tady ten hrudník vlastně uvolnit, a ono to vypadá tak, že takhle je to nepřirozený, ale když ten hrudník jakoby to prsa stáhnu trošku k sobě, tak se mi jakoby uvolní ta horní část toho hrudníku a já můžu cítit vyloženě místo mezi těma lopatkama nebo celou tu páteř, dokážu si ji procítit. Člověk by měl samozřejmě snažit se i odpínat ty ramena, takže spodní bod, že stojí na patách, pomocí propadnutí třísel vlastně doložím celou tu váhu na zbytek chodidel. To je spodní bod, vrchní bod je, že se snažím pořád roztahovat kontinuálně, pořád nahoru, váha dolů, páteř nahoru. Akorát, že vynulu to pnutí tím, že se tady dám do takové příjemnější polohy a teďka cítím vyloženě pnutí nebo cítím tu část té páteře mezi těma lopatkama, měl bych být teoreticky rovně. Super, super. A když si procítíme ty třísla, tak můžeme si ty třísla promítnout do země, takže se vám tady propadnou a klidně si můžete tady představit zase dva body. A je to docela dobrý i pro vytáčení, jako jsme to tady prostě se Štěpánem s tím experimentovali, aby to nějakým způsobem zase nám definovalo prostě to místo toho vytáčení. Jo? Vysvětlíme po návratu. Tak, one inch punch. Řešili jsme dneska, spíš, já nevím, jestli jsme to už říkali včera, já to tady předvedu na tohle, na Štěpánovi. Jo? Cílem je vlastně, to vlastně říkala i Rachel včera, že prostě nejdříve se dotkneme a navážeme ten kontakt a poté vlastně tady tím protočením toho zápěstí prostě se do toho svým způsobem opřeme nebo odtlačíme ten cíl. A já jsem to dneska trénoval vlastně na 3 doby a to je, že vlastně nejdříve bouchnu, poté si představím expanzi tady v tom zápěstí, že se mi tady prostě takhle otevře to zápěstí. A poté teprve tím se to naváže všechno na celé to tělo a poté teprve úder. Jo? Takže ráz, navázat a 3 a fungovalo to docela zajímavě, zase procvičíme. Tak, já jsem si psal poznámky, už teď se dívám do těch poznámek, a protože ty poznámky vznikly před 4 hodinami, tak už nevím, co jsem si to tady poznamenával. Ale byla tady super věc, jsme si vysvětlovali takový ten fokus. Zase nevím, jestli už jsme o tom mluvili, protože samozřejmě omíláme ty věci dokola, aby jsme to pořádně pochopili, ale jde o ten fokus na to,
já už si to vlastně ani nepamatuju, že prostě jdeme na střed, buď vším, anebo jdeme něčím mimo. Bylo to dneska téma vůbec? No jasně, ale on říkal, Makify v podstatě mluvil o tom, že jedna věc je mít fokus pořád na střed, ale fokus není tlačení nebo útok, nebo není to vyloženě působení, je to jenom fokus. A on vlastně mluvil o tom, že ten střed je nejsilnější bod člověka. A to je teoreticky blbost útočit na to nejsilnější část člověka. A právě proto on vlastně radí útočit na tu nejslabší část člověka, což vlastně není ten střed, ale může to být třeba struktura té ruky. Ale když to budu dělat jenom takhle, tak s tím Štěpán prostě může něco dělat, ale když si dám ten fokus na něho a poté budu útočit na to, tak vlastně přes ten bod, do kterého teď útočím, nebo v tom kontaktu útočím na tu jeho stabilitu, protože tu si držím pořád, nebo držím si ten fokus pořád na ten střed. No. Zase doladíme. Tak. Dostali jsme se do takového nějakého vysvětlování, že nám jde hlavně o ten pocit, vnímat toho protivníka. Že to není o tom se s ním přetlačovat, ale aby jsme mohli vlastně ho kontrolovat, toho protivníka, tak ho musíme cítit. Jo, takže takový to nějaký tlačení do někoho je samozřejmě prostě o tom, že teď necítím vůbec nic, ale když prostě ho vnímám, anebo ho nechám klidně na sebe tlačit, tak poté si s ním můžu dělat ledacos. Jo? Vymysleli jsme tady pár takových nějakých prostě hlášek jako a vlastně Makify nám vysvětloval, nebo prostě teď jsme v takovém jako levelu, dejme tomu, abych to prostě zase nepřehnal, ale že už nám nevysvětluje prostě nějaký pozice a říká nám, že prostě žádné pozice nejsou, ale že všechno to je prostě o tom, máme nějaký kruhy, ty kruhy expandujou, jo, máme nějaký fokus a to je tak všechno. Jo. Začátečníci potřebují prostě to vysvětlit, nějaký ty struktury, aby to pochopili nebo aby jim to nějakým způsobem začalo fungovat, ale když už to tělo dostane nějakou strukturu, tak prostě pak už si hrajeme jenom prostě s tím, že s těmi pocity, prostě s tím fokusem mentálním a vlastně všechny ty pohyby jsou kruhový. Jo, protože vždycky to je prostě ta končetina, je to noha nebo ruka, ale hlavně teď v se řešíme, prostě ty pohyby jsou tady kruhový, protože vlastně jsou vždycky ty klouby, vlastně, nebo ta ruka je někde umístěna, upevněna prostě přes nějaký kloub. Tak, jo, tohle jsme řešili, dostali jsme se k Bill G, já tady přeskočím možná si ještě něco vzpomeneme, ale ptal jsem se na to, jak to tady končí vlastně tady ten loket. No? A Makify nám řekl, že nebo mě řekl, že prostě ta ruka jde sem, ale pak pokračuje lopatka, nebo prostě pak to dokončím tím pohybem ty lopatky. A to téma ty lopatky tady proběhlo už včera. Jako a víceméně pak nám ukazoval prostě takový to, že můžeme hýbat ramenama, anebo můžeme hýbat celýma lopatkama. Jo, a vlastně já teď úplně jsem ztratil nic. No, ona o tom mluvila už včera Rachel, když jsme to asi kvůli baterce nestihli nahrát, ale ona vlastně mluvila o něčem, za prvý jako připojit lopatku k páteři a pak přes ten kloub, to už jsme tady ukazovali, jak člověk dokáže pak hnout vlastně zavěřením jiného kloubu přes páteř a připojenou lopatku s celým člověkem. A zároveň říkala, že místo připojení se dá taky představit jakoby rozbití té lopatky, kde v podstatě to, jak jsme dělali to vytahování, že se tady já zapřu, tak já vlastně nechám vytáhnout tu lopatku, úplně ji rozbiju, pak se tady dokážu uvolnit a potom jsem schopný jakoby... To sice Štěpán dělal blbě, protože mě přitahoval a nešel do lopatku, jo, jako je to všechno technický, ale... Krásně. To vyšlo. Jo, ale prostě ta lopatka, to uvolnění ty lopatky jako je víceméně prostě zásadní i proto, že teď, když děláme tady takový ty nějaký prostě trénink s tím odporem, tak jo, já necítím vůbec rameno, protože jsem se dostal za tu lopatku, jo, jako teď to dělá ta lopatka, nebo už tím uvolněním ty lopatky se k tomu připojilo mnohem více těla, jo, a je to prostě opravdu jako víceméně funkční. Tak, jo. My
jsme se dostali k tomu, vlastně, že už nepotřebujeme nějakou strukturu, protože jsem se ptal Makifaje, jak dělat tady tohle, jo? Jak dělat tady tyhle věci. Jo? A protože my to prostě řešíme skrze ty klouby a nějakým způsobem manipulaci těch kloubů, tak on mi říkal, jako na to se všechno vykašli, ale prostě tady je nějaká expanze kruhů a víceméně, já jsem mu říkal, když mi to prostě on řekne, tak mi to funguje, jo? Ale prostě, jo, jako víceméně ta expanze kruhů, ta vizualizace prostě a nějakým způsobem nebojování s tou silou toho protivníka, jo? On to víceméně funguje. Jo? Takže kruhy nebo nějaký koule a prostě expanze prostě těch kruhů a vlastně ten fokus. To jsou vlastně podle mě takové jako teďkom ty hlavní témata, jakože pohyb je kruhový, ale ten fokus může být prostě na více míst toho těla, na toho protivníka. A dneska se vlastně jsme řešili to, že opravdu se snažíme cítit toho protivníka a vlastně když cítíme, kde je pevnej, tak samozřejmě se nebudeme tlačit přes to, kde je pevnej, ale půjdeme někudy jinudy. No. Já myslím, že chtěl jsi ještě něco dodat, Petře? No, ani ne. Nevím, jako nespomínám si na nic. Dobře, já jsem měl pocit, že to dneska bylo strašně nabušený, ale jo, takhle jsme to asi zhrnuli. Děláče to jako pocitová, ale ono se to blbě vysvětluje, když je to vlastně po pocitech. Jasně, takže díky. Těšíme se teda příště. A trošku zase hudba. Tome. Tak jo.